Dobrý den, já se jmenuji Alice Koubová, pracuji na Filozofickém ústavu Akademie věd a mám teď zrovna 90 minut přidělených od mých dětí na natočení tohoto 5minutového videa Vědy na doma. Těch prvních 25 minut jsem si vyčerpala trénováním způsobu, jak vůbec začít. Dobrý den, já se jmenuji Alice Koubová. Ahoj děti, čau borci, ne, to nebudu říkat, čau borci. Dobrý den, já už ani nevím, jak se jmenuju, takže nyní bych ráda šla rovnou k věci. Tím tématem dnešního povídání je pro mě pojem performance a jeho vztah k filozofii, umění a veřejnému prostoru. Než se ale dostaneme k tomu samotnému pojmu performance, tak začneme právě těmi zmíněnými oblastmi zájmu, kterými jsou filozofická reflexe, umění, zejména divadlo a veřejný prostor. Podle takového tradičního výkladu by se mohlo zdát, že se jedná o tři odlišné světy. Ve veřejném prostoru jednáme, je to svět praxe, ve filozofii lidé přemýšlejí o tomto jednání a o jeho podmínkách, je to svět teorie. A v umění lidé toto jednání buď imitují, nebo nás od něj unášejí do fantazie, takže je to svět nějaké imaginativní nápodoby reálného světa. Ono je asi snadné si představit tyto světy jako docela oddělené a umíme si asi představit různé animozity. Tvůrci o sobě mohou tvrdit, že jsou lidmi praxe oproti teoretikům, lidé praxe o umělcích tvrdí, že nejsou žádnými lidmi praxe, ale že jsou tu jenom pro zábavu. Umělci spolu s lidmi z praxe shodně tvrdí, že filozofové moc přemýšlejí a nikam to nevede. Filozofové na oplátku zpět říkají, že oni zas na druhou stranu nepřemýšlí vůbec a že jsou povrchní. Tyhle způsoby vzájemného oddělování těchto tří světů se zdají vlastně docela směšné nebo nepodložené, ale zároveň stojí za dost závažnými rozhodnutími, ve kterých se vyjednávají vztahy mezi vědou, kulturou a společností až na úrovni kulturní politiky, politiky vědy. To trojuhelníkové schéma se ale úplně dramaticky promění, když si uvědomíme, že všechny tyto tři oblasti mají něco společného. A tím společným pojítkem, a to bych právě chtěla ukázat dnes, je takzvaná performance. Všechny ty tři oblasti lze studovat jako performativní aktivity. A z tohoto hlediska zjistíme, že jsou mnohem provázanější, mnohem více vzájemně závislé, a než bychom si mohli myslet. A pokud tuhle závislost, pokud tu vzájemnou podporu a zapuštěnost jedné té aktivity do druhé pochopíme, tak z toho také plynou závažné institučně politické důsledky na úrovni kulturní politiky, politiky vědy a společenského vnímání hodnot. Tak a teď, co to je performance? Performance si můžeme představit jako společenské představení, jakousi společenskou událost, předvedení nějaké věci, o kterou nám společně jde. A ta performance má přitom několik důležitých charakteristik. Já se budu snažit to zároveň zachytit tady na mobil, zatímco mě kamera snímá, jak sama sebe zachycuju na mobil, jak maluju. Té společenské události se vždycky účastní nějaké množství lidí. Tito lidé spolu něco vytvářejí. Například pořádají narozeninovou oslavu, nebo se sejdou na přednášce v rámci vědecké konference, nebo se spolu účastní třeba mše, nebo se spolu účastní politického shromáždění, přijdou na divadelní představení, nebo se účastní jedné vyučovací hodiny ve škole. Nicméně to, co spolu tvoří, je něco, co je přesahuje. Je to víc, než co zvládne, dokáže jednotlivec, každý ten jednotlivý účastník té performance. Čili tady vzniká význam té performance.
nad těmi lidmi, v jejich společné jakoby interakci. Takže co to znamená? Co ten vykřičník tady přesně znamená? Performance nepřenáší jenom nějaké informace, nějakou výměnu dat mezi jednotlivými lidmi, ale vytváří i určitou tělesnost. Ti lidé komunikují své poznatky ostatním lidem skrze určité tělesné postoje a také skrze určité emoční naladění. Například Martha Nussbaum, americká filozofka, říká, že emoce jsou určitým druhem poznatků, poznání, nejenom iracionálními psychickými silami. Čili na úrovni tělesné, emoční a informační komunikace se vlastně odehraje něco, co přesahuje ty jednotlivé účastníky a co dává smysl dané performanci. Navíc se každá performance odehrává na určitém vymezeném konkrétním místě, ve školní učebně, v divadle, na náměstí, v konferenčním sále a určitou dlouhou dobu trvá. Nicméně má začátek a konec. Další významnou charakteristikou každé performance je, že každý jednotlivý účastník má v dané performanci určitou roli nebo funkci. Jednáme jako žáci ve třídě, jako diváci v divadle, jako řečník, který chce přesvědčit své posluchače, jako posluchači, kteří se chtějí nechat přesvědčit nebo protestují proti tomu, co říká řečník. Každá ta role má přitom nějaký typický tělesný projev, ale také způsob řeči, kostým a právě i nějakou emocionalitu, kterou komunikuje danou funkci, danou roli. To znamená nicméně, že lidé jsou v performanci vždy nějakým způsobem zdvojeni, že hrají nějakou funkci, přejímají nějakou roli. Ta role jim ale zároveň není cizí. Není to tak, že by byli režiséři, kteří si rozdávají nějaké cizí role, které teďka budou performovat, ale dějí se skrze toto performativní sehrávání různých situací ve svých vlastních rolích. To se pozná na tom, že když máme být naopak v nějaké aktivitě úplně spontánní, tak s tím začneme mít problém. Na to upozorňuje třeba německý psycholog Václav, když říká, že nejparadoxnější příkaz je buď spontánní, buď sám sebou. Pak fakt nevíme přesně, co máme dělat. Já třeba, nežli jsem se dostala do téhle spontánní roviny, tak jsem to musela 25 minut trénovat. Problém být jakoby sám sebou, tu není proto, že jsme zaneseni nějakými rolami, které musíme odloupnout, abychom našli své pravé jádro, ale proto, že vždycky fungujeme jako něco, jako přednášející, jako herečka, jako reprezentantka Akademie věd, jako cool borec, jako maminka. Vedle tohodle v zásadě performování nějakých rolí k performanci patří ještě poslední dvě důležité charakteristiky. Tou první je, že každá performance je vždycky založena na nějakém zvyku. Už víme, jak takováhle událost, událost tohoto typu, divadelní představení, politické shromáždění, narozeninová oslava, sportovní utkání, jak dřív probíhalo a my to opakujeme. My napodobujeme vlastním chováním ty předchozí výskyty. A v tomhle smyslu je performance nějakým způsobem konzervativní, iterativní, citační, je imitující. O tom třeba mluví francouzský filozof Jacques Derrida nebo americká filozofka Judith Butler. Ale protože se děje každá performance zároveň tady, na tomto místě a teď v tomto čase, že shrnuje konkrétní lidi, jejich konkrétní těla a konkrétní naladěnost v tu danou chvíli, tak se tam vždycky objevuje určitý prostor pro to, aby se děly věci jinak. Pro náhodu, pro překvapení a také pro interpretační posun, protože se věci odehrají jinak, než se vždy odehrály. A tahle míra vnitřní volnosti každé performance, ta šance, že se může performance variovat, že se v ní může něco fantasticky nového odehrát, je vlastně základem její tvůrčí, estetické, umělecké a filozofické, kritické, vědecké povahy, mohli bychom říct.
Performance může být v tomto smyslu transformativní. Tak jako je repetitivní, iterativní a opakující se, tak je vlastně také potenciálně transformativní. Tenhle aspekt transformativní performativity zdůrazňuje například Marvin Carlson nebo Peggy Phelan. Americká filozofka Judith Butler říká, že opakovanými performancemi se dokonce utváří naše identita, chápání toho, kým jsme. To, co děláme, tím se stáváme. A všechno, co děláme, děláme nějak ve vztahu k ostatním. Jsme závislí na ostatním. Naše hodnoty, naše etika je založená na tom, v jakých se ocitáme často performancích a jaká je nám tam přidělena role. Jaké hodnoty ty společenské události většinou propagují. Britský psychoanalytik Donald Winnicott tohle myšlení potvrzuje, říká, přesně tak, to, kým jsme, je dáno naší schopnosti vstupovat do různých osobních, rodinných, společenských her, performancí a utvářet se tam ve vztazích s ostatními. Čili tyto rámce, tyto události jsou takovými nejmenšími jednotkami, ve kterých žijeme a stáváme se sebou samými. Pokud totiž zažíváme, říká, jako děti v těch prvotních performancích nejprve pocit bezpečí, buduje to v nás specifickou důvěru, jak v sebe, tak i v lidi okolo nás a ve společnost, ve které žijeme. Díky téhle důvěře můžeme jak expandovat a působit směrem do světa, tak respektovat druhé lidi a jejich jednání, jejich role. Tahle důvěra a sebeúcta má pak vliv na společenské performance, které společně sehráváme, říká Winnicott. Díky sebeúctě a důvěře ve společnosti vzniká méně performancí, ve kterých jde o moc nad druhejma, o represi, zastrašování, manipulaci, kontrolu, a to na rovině rodiny, práce, společnosti i politiky. A naopak vzrůstá počet těch performancí, ve kterých je potenciál rozvoje, vznikají v něm dobrý nápady, účastníci se méně bojí, mohou být kritičtí, aniž by byli destruktivní. Jsou schopni unést nejistotu, třeba ambivalenci. Tohle se mi líbí a zároveň se mi to v nějakém smyslu nelíbí. A jsou odolní vůči krizím, jsou připraveni řešit nenadálé události v klidu. Winnicott ukazuje, že tuhle výbavu dodává společnosti na dětské rovině hra a na dospělé rovině kulturní zkušenost, která zajišťuje transformativní povahu těch jednotlivých performancí nebo také potenciální prostor. A tahle kulturní zkušenost jakožto transitivní prostor je zcela klíčová pro opora demokracie. Veřejný život, umění a filozofie se tedy v téhle optice neštěpí na tři oddělené světy, oddělené od sebe, ale každá z nich může upadat jak do stereotypního odehrávání nějakých představení, tak do performancí, ve kterých člověk může přispět k aktivování kulturní zkušenosti a té transitivity. To, co hledisko performance tedy dobře ukazuje, je, jak se ve veřejných performancích od školního vyučování, rodinných vlastně stereotypů, přes organizaci vědecké práce, vnímání umění ve společnosti, až po řízení organizací a politických institucí, jak se v nich posiluje nebo naopak potlačuje funkce kulturní zkušenosti. Jakou máme v našem jednání, myšlení a umělecké tvorbě kulturu? To je ta otázka, se kterou přichází hledisko performance. Tohle téma se přitom dá zkoumat také performativně a rozvíjet performativně. To znamená v zásadě vstupovat do společenských událostí, které už se tady dějí v naší společnosti, ale nehrát tam staré role, vytvářet tam právě prostor pro to specifické dýchání, pro rozvoj vnitřní kultury, každé té performance zvlášť, pro její zkoumání a vyjednávání uvnitř, pro hledání jejího transitivního potenciálu. Jenom jako příklady můžu uvést třeba moji spolupráci s umělci, kdy po představeních vedu specifické diskuze s diváky a s tvůrci, ve kterých se snažím vytvořit prostor pro takovou jakoby společnou diskuzi, kritickou a tvořivou reflexi toho,
O čem přemýšleli lidi, když dané umělecké dílo viděli? Neboli jak dané umělecké dílo myslí dál v myslích jednotlivých diváků? Nebo moderuji specifické veřejné debaty, ve kterých všichni, kdo přijdou, společně diskutují téma, které vnesou do toho daného prostoru tři pozvaní hosté experti. Zase se tam vytváří určitý, rozevírá se tam prostor pro zážitek té kulturní zkušenosti, pro kultury, společenské komunikace nějakého tématu. Pořádám také netradiční vědecké konference, respektive filozofické konference, při kterých akademikové například nečtou své příspěvky z připravených papírů, materiálu, ale snaží se komunikovat to, o čem uvažují, to, co jim nedá spát, jaké jsou jejich vlastní otázky a jaká jsou jejich vlastní témata v rozhovoru s ostatními lidmi nebo skrze formáty, které jsou hodně netradiční, které jsou vtělené, které jsou interaktivní, které jsou prostorové. Takovým posledním příkladem spolupráce mezi filozofií a veřejným prostorem může být takový déledobější projekt, který se zabývá rozvojem nástrojů etické kultury v české státní správě a ve kterém jde rovněž o hledání tohoto vnitřního transitivního potenciálu uvnitř orgánů státní správy v České republice, ale o tom bude jiná věda na doma. V tomhle smyslu si teda myslím, že to, co spojuje filozofii, umění a veřejný prostor skrze to médium performance, je vytváření vnitřního kulturního prostoru, toho transitivního prostoru, který zesiluje kulturní zkušenost uvnitř jakoby našeho každodenního života, skrze takové mikroodstupy a kreativní proměny toho, co žijeme. V tomhle smyslu se tedy nejedná o tvorbu nějakých masivních teorií, které stojí mimo společnost, ale spíše o přispívání k prostředí a ke kultuře našeho prostředí, které má šanci se vyrovnávat snadněji a demokratickými postupy s různými nástrahami, které nás možná teď nebo v budoucnu čekají.